Čau, máme tady třetí víkend série Board for Future. Tentokrát jsme se sešli v Hradci. Máme za sebou školičku. Teď půjdeme na mladý, pak na starý a zítra Budějovice. Takže máme to za sebou. Nejvíc to zabil Martin Beránek, který dal fakt všechno všude. Dostává od nás desku, charge a boty Vans. Pěkně. A správce dostává Braille Vans za to, že jezdí jako Bůh. Yes, děkuju. Vidíme se v Budějcích.